Zdravičkoli, já vás vítám u dalšího videa na kanále Freje. Dneska se spolu podíváme na Funny Pics, což by v tomto případě měly být nějaké zábavné obrázky, které by nás měly samozřejmě pobavit. Ale nejdříve bych vám doporučil se pohodlně usadit, vzít si něco dobrého k pití, hlavně k jídlu, a začínáme. The Curse je jako první obrázek, takže se podíváme, jak vypadá celý obrázek, protože prý se máme zobrazit celý. Jo. Jako, nevím, jestli by mě to úplně jakože pobavilo, ale nevypadá to úplně špatně. No jo. Tomu se asi brzy nevyhneme, co? Jo, to mi taky něco říká. No. Někdy fantazie kreslířů jsou opravdu překvapující. Jasone, co ty tady chceš? Co ty tady chceš mi říct? Jo. No jo. Tak to většinou jakože bývá, jo. No, ale ten obrázek to zkresluje úplně parádně. No jo. Jako, chápeme se, určitě by si nesedl a tady přesně, když to vezmu v porovnání, tak takhle, ta přímka vlastně de facto přesně jak je ten trávník, tak tady celý tenhle ten kousek by měl mít správně zaražený tady, ale prosím vás, tady je to useknuté, jo, takže si nemyslete, že fakt, ale jako vypadá to věrohodně, to ne, že ne. A kdybych to viděl jako v reálu, tak taky bych se nejdříve nad tím jakože zastavil až jo, takže určitě jako něco na tom 100% bude, funny guy. Nejdříve tohle přečíst určitě, protože vždycky platí ty vrchní bublinky, teda by to tak mělo být. A už je to tady. No jo. Jo, to je ta pravda. To mi strašně teďka připomnělo ze šmoulu toho mrzelta, že já nemám rád, chápeš. Tak tohle je úplně to samé, to je vončo. A když už jsme vlastně u toho, tak já jsem vám slíbil, nebo respektive jsem vás požádal, že pokud bude na tom Redditu 10 lajků, takže natočím druhý díl. Vy jste tam dali sice jenom 7, každopádně i tak si toho cením, protože to je docela dost lajků a já jsem si řekl, že stejně vám to dopřeju, protože vy jste zlatí lidičky. No a já bych byl strašně moc rád, kdyby jsme třeba aj do konce tohoto měsíce hajpnuli třeba tu 30. Jo, těch 30 odběratelů, kdyby tam padlo to krásné čísilko, tak bych byl strašně moc rád. Každopádně musím vás pochválit, jste vážně šikovní, baví vás to. Na livestreamu jsem měl taky 6 lidí, což u mě jako... Je super číslo. Je to u mě fakt super číslo. 6 lidí u mě ještě nikdy nebylo. Nejvíc, co jsem měl na streamu, byli 3 lidi. Teď jsem jich měl 6. Paráda. 6. Jo, takže úplně parádička. Jo, děkuju moc za vaši podporu. Vesmírně si ho vážím a podle toho také bude vypadat moje tvorba. Jsem moc rád, že jste tady se mnou. Takže se můžete podívat na tento krásný koronavirus. Jo, to je přesně ono. To je úplně přesně ono. Vystihující, stručné a pravdivé. Jo. Teď jsem si to tak spojil. Jo. No jo.
Jak už se korona rozšířila i do Redditu, tak už je to má, i když to se dalo čekat víceméně. Hagride! Neříkal jsi, že jsi taky o Titanicem a Jake maloval? Že s tím kloboukem, Teď tak uvažuju. Leonardo Stice. Ale jo, dobré, jako proč ne, umění se cení. Ještě tam je v té pozi, že? Na malý mě taky, ne? Tak ne, no. Jo. Jo, to je přesně ono, to je úplně ta parádička tady to. To je prostě pohodička. To je paráda. Tohle pobaví, tady tyhle obrázky vždycky zaručeně pobaví. To je něco tohle. No. Cože? No jako chápu, že to je držák na brýle, jo, ale... Čekaj, já musím jít k tomu trošku blíž. No nevím, tohle jako... OK. Jako určitě tam jde o ten nápis, jo, 100%. Ještě tady byčky tady. Jo. Jo, dezinfekce je důležitá. Tomuhle říkám vybavený týpek, to je přesně ono, to je můj styl, vidíte? Dívejte se. No, úplně paradička. Jako vyšité, jako bych se viděl. Až je ta zbraň typu, ooo. Týpek ví jak se připravit. Já bych si dal, že doizolovat se ten telefon nějak líp, sice jako chápu, že to má ten silikon. To víceméně chválím, nicméně. Tohle je výbava. Jestli nevíte, jak se vybavit proti koronaviru, tady je jasný příklad. Robil zrovnic. Jo, a jdem si zařádit normálně. Tohle vypadá fakt krutě dobře, jako. Až že si někdo dá tu práci, že to prostě takhle vytvoří, jako je to fakt super, vidím. Okay. Takže tohle je Donald Trump určitě. To je jako, co si budem. Takhle blbě ještě nejsem, abych ho nepoznal podle tého afinky. Ještě k sto chudák vyčítá, že by... Tady mu to úplně mizí. A nebo je to pár aktiv, že prostě... No jo. Jak si s tímhle někdo může dát takovou práci, aby to přesně vykřivil? Well, hello there. No jo. Jo, to aspoň pobaví, to je aspoň něco, jako, já si myslím, že tohle je úplná paradička, jako, jo. To za mě určitě ty blaho, jo, proč ne? Tohle vypadá aspoň dobře. To je aspoň něco, tak to. Počkejte, až ničeho nic zmizím nebo něco, tak tam bude moje maska, tak dáme to se na to. O, něco z animáku. Jo. Jo, takhle. Počkej moment. Je to tak, že je cigaretu. A jo? Já jsem si to na první moment nevšiml, až pak jsem si všiml ty pusy, že to má tady a cigaretu a teď prostě... Teď jsem si to jako přečetl, protože se přiznávám, že v angličtině nejsem úplně nejlepší, jo? Já prostě mám pak v angličtině docela velké nedostatky. Nicméně, když něco potřebuji, tak si to přeložím aspoň do určitého kontentu, jo? Takže tohle mi teďka jako došlo, až potom, jak jsem si to přečetl, si představte si třeba teďka mě, jak bych držel cigaretu. Potom maskou a tady by se tak hulilo, tady tak. Zkoušel jsem to, lidi. Zkoušel jsem to, normálně.
kámoš měl elektronku, víš co, nulku, bez ničeho, bez nikotinu, jinou prostě nekouří a já když chci, tak si taky třeba potáhnu, protože to je nulka, to neuškodí a jednou za čas. A já tež jsem měl tu masku, jo, a tež říkám, já to musím zkusit, jako sorry, já to zkusit prostě musím. Tak jsem si sundal jsem masku, že nadýchnul jsem se, teď jsem si tu masku zpátky nasadil, teď jsem foukl a tady tak úplně ten dým. Hoši, to vypadalo krutě, já jsem jednu chvíli uvažoval, že to bude fotka na Instagram normálně. No a nakonec vyhráli fotky v lese, jak tam jsem za tím stromem. Jinak, pokud nevíš, jaký mám Instagram, určitě dole v popisku budeš mít odkaz. Jinak, když najdeš na můj kanál, tak ho budeš mít taky vpravo nahoře, jo, u banneru. Takže rozhodně navštiv Instagram, vždycky jsou tam nějaké aktuální snímky, jsem tam taky přidám něco, když budu mít zrovna volnou chvilku. Takže určitě nezapomeň sledovat. Jo. No jo. Tohle prostě člověk nezakáže. Uj. Jo. Lul. Tak to jo. Normálně oni se starají o zvířata, vidíte to, takže pokud máte doma kočku, víte, co máte dělat. Případně psa, králíčka, morče, papouška, tam bych to chtěl vidět, kamo, přes ten zubek, ne, jo, ale víte, co máte dělat s domácími mazlíčky. A tohle mě má jako pobavit. What the fuck is this? Co to sakra je? Sedátko od kola zabodnuté ve větvi? Hele lidi, jestli k tomu máte normální fyzické vysvětlení, prosím, komentáře jsou volné. Ten výraz to kukání nezaplatil, kámo. No jo. The best birthday surprise ever. Happy birthday. Yes. Tohle vypadá krutě dobře, jako hned bych se do toho zakusil. A teď víš co, teď si představ, že ty to krájíš teď jako krabička. Proč bys někdo dával do toho krabičku? Co to je? Teď uvidíš tohle úplně, new iPhone, jo. Už tady z toho obrázku poznám, že to je sedmička, jo, ale dobrý. A ty to otevřeš a tam prostě jablíčko, že jí strávě. Na sere, co? Start family. Fine. Prestigious job. Be happy. Počkej, to je X, že? Jo. I want this. Image to die instantly. Proto to dali schválně jako poslední, protože já jsem si říkal, co on jako vybral, jo. Jo, to je přesně ono. Já bych mu dal být. Tohle vypadá tak věrohodně. People Jesus is disappointed in your food, Jesus. Schválně, já si to napíšu jenom lidi, počkejte, to by mě zajímalo, jak se to vyslovuje, ale mně se zdá, že jsem to vyslovil dobře. Přeci jenom dovzděláváme se. Takže to je disappointed, ok, tak trošku. Co se přeřekl na začátku, nicméně, říkám, nejsem angličtině úplně zběhlej, jo. Jako, mě tam zaráží ten ksichtík v tom, jako jo. Já jsem si nejdříve myslel, že to je, vy víte co, jo, já to tu říkat nebudu. Ještě když si přemyslím tady takovéhle věcičky, tak asi víte co, jo. Ale teďka, když jsem se na to podíval, tak furt mě zajímalo, proč napsali Table Jesus, jo, a teď mi to došlo, že prostě to fakt vypadá jak Ježíš.
Ještě jak to přeškrtli, ne? Ježišmarja. Takže jo lidi, já doufám, že jste se v tomhle videu bavili, pokud ano, opět zanechte like a dáme si tady hranici zase nějakých těch 10 lajků a pokud tady budou, bude i třetí díl, který samozřejmě už by mohl být o něco propracovanější. Pracuje se na tom, takže věřte mi, že postupem času se určitě videa vylepší. Já vám v tuto chvíli děkuju, že jste byli součástí tohohle videa a budu se na vás opět těšit v dalším videjku. Takže se zatím mějte, opatrujte se a čus.